Já budu mluvit o vážných věcech, ale zkusím o nich mluvit tak, aby to tak úplně vážné zase nebylo. Jako gymnazisté jsme museli jezdit na venkov sbírat brambory. Stěžovali jsme si tam na jídlo a kuchařky s námi vyběhly. Říkali: chlapci, my už jsme zkoušeli víc solit i kořenit, ale prasata nám to pak nechtěla žrát. Oni těm prasatům dávali jenom zbytky, ale stejně ve skutečnosti vařili pro ně a ne pro nás. Se školou je to podobné. Všechno je v ní zařízeno tak, aby to vyhovovalo politikům, úředníkům, rodičům, většině učitelů, jenom děti přicházejí zkrátka. Vy mi asi nevěříte, já vám to vysvětlím, proč si to myslím. Škola předává dětem neuvěřitelné množství poznatků z řady různých oborů. Ale to je v pořádku. Ale úplně přitom zapomíná na druhou stranu mince, a tou jsou tvořivé činnosti lidí, kteří na ty poznatky přišli, kteří je vymysleli. Tyhle ty tvořivé činnosti a péči o ně škola zanedbává a ve skutečnosti tak vlastně postupuje proti tomu starému známému orientálnímu přísloví, dává dětem ryby, ale neučí je ryby chytat. Jaké to má dopady? Děti neumějí zvládat nové situace, nedokážou v nich použít poznatky, které už mají. To se totiž nedá naučit tím, že dávají ve škole pozor a sledují výklad učitele. To se dá naučit jedině tak, že sami objevují. Přitom nevadí, když budou objevovat věci dávno objevené, a taky to nemusí být zrovna teorie relativity. Důležité je, aby pracovali samostatně, sami si určovali tempo a směr svého postupu a nezůstávali na povrchu. Já nevím, jestli se podaří někdy školu změnit, ale chci vás tady vyzvat, abyste sami ve svých rodinách, až třeba budete mít děti, zkusili, pokud přijmete moje argumenty, měnit vzdělávací kulturu. Abyste přiváděli svoje děti do situací, ve kterých mohou samostatně pátrat po tom, jak svět kolem nich funguje. Nenechávejte to jenom na škole. Já nevím, jestli jste někdy si třeba položili otázku, jak by škola postupovala, kdyby měla děti naučit jezdit na kole. Začalo by to tím, že ministerstvo by zavedlo nový předmět, cyklistiku. A sepsalo osnovy. Hned 1. září by se začala probírat systematika. Kola dělíme na horská, dráhová, silniční, akrobatická, já nevím jaká. Pak by se přešlo k vývoji bicyklu, k názvosloví jednotlivých součástek, výstroji správného cyklisty, k bezpečnosti, k dopravním předpisům. To už jsme dávno za pololetím. A děti pořád ještě neseděly na kole. Já vám garantuju, že se na ně do konce školního roku neposadí. To je taky důvod, proč škola dětem cyklistiku záhy znechutí a oni si neskusí jízdu na kole ani doma. Takhle třeba skončí u většiny dětí matematika. Tohle to je asi nejškodlivější poselství, které škola šíří. Že učení není možné bez vyučování a vyučování, že je děsná nuda a pruda. Autor tadyhle toho postřehu hlubokého pracoval řadu let jako profesor v laboratoři umělé inteligence na MIT v Bostonu. Rozpracoval přístup k učení, kterému se říká konstruktivismus. Konstruktivistický učitel, to není zjevitel pravd ani šiřitel moudr,
ten konstruktivistický učitel ve škole působí spíš jako moderátor. On dbá nenápadně na to, aby všechny děti měly co dělat, usměrňuje je, dává jim podněty, ale moc jim do toho zase nemluví. Druhá důležitá součást konstruktivistické školy je prostředí, ve kterém děti samostatně bádají. Zkoumají, vynalézají, objevují. Tomu prostředí se říká mikrosvět a jeho nejdůležitější vlastnosti jsou vlastně jednoduché. Musí být dostatečně pestrý, dostatečně podnětný a dostatečně složitý nebo přiměřeně složitý, aby si tam každý mohl najít svoje místo. Seymour Papert se proslavil také jako autor jednoho velice rozšířeného mikrosvěta, kterému se říká želví geometrie. Želví proto, že v ní děti prostřednictvím počítače dávají povely takové želvě a ona se pohybuje na základě těch povelů. Z začátku stačí ty povely 4, jdi rovně určitý počet kroků, záhni doprava určitý úhel, zanechávej stopu nebo nezanechávej stopu. Do takového mikrosvěta už je možno pustit i děti, které se sotva naučili číst a psát. Většina dětí si s tou želvičkou chvilku hraje a pak si řekne, co kdybych ji naučila nakreslit čtverec. Nebo naučil nakreslit čtverec. Většině se to po několika pokusech a omylech podaří, ona na tom totiž vůbec nic není. A když už ten čtverec mají, tak pak někoho napadne, a co kdybych k tomu čtverci ještě přidělal střechu, abych měl domeček. No, chybička se vloudila. A v tomhle je největší rozdíl mezi klasickou školou a školou konstruktivistickou. V normální škole je taková chyba předmětem posměchu a dávají se za ní špatné známky. V konstruktivistické škole je přirozenou součástí objevování. Všichni programátoři to znají. Postup je v zásadě v pořádku, akorát je potřeba odladit ještě nějaké drobnosti. Ta vstřícnost vůči chybě má nesmírný význam. Ona je důležitá proto, aby děti neztratily chuť a odvahu pouštět se do nových věcí. Když se to povede, tak i malí špunti dokážou velice rychle nakreslit něco takového. Já bych byl nerad, kdyby vznikl dojem, že všechno zůstává jenom na obrazovce. Seymour Papert potom začal spolupracovat s firmou Lego, která ty svoje normální kostičky ještě obohatila o nějaké robotické prvky, jako jsou senzory, servomotorky a podobně, spojitelné s počítačem. A aby si děti mohly taky něco dělat vlastníma rukama. Já si 20 let pamatuju například 11-letého Ryana, kterému hrozně vadilo, že ráno často zaspal. Vždycky, když zazvonil budík, tak on jenom zamáčkl a spal dál. Vyřešil to takovým modelem z Lega. Byla ta postel, na ní ležela ta postavička z páče a když na tu postel ráno dopadly první paprsky slunce, tak ta postel se naklonila a to z páče vyklopila na zem. Dospělý Ryan už se s pouhým modelem nespokojil. Kdybyste to mohli pustit, prosím. I would like to present the world's biggest alarm clock. Computer controlled, powered by an air compressor. This is how I wake up every single morning. Největší budík na světě. Vidělo ho 2,5 milionu lidí. Je řízen počítačem, poháněn stlačeným vzduchem a Ryan s jeho pomocí vstává každý den už 4 roky. And this is what it looks like. Hi, Mom!
Děti se v té konstruktivistické škole neučili ani kreslit čtverec, ani domeček, ani programovat, oni se učili objevovat. Učili se, že v nové situaci je potřeba něco zkusit a dívat se, co se stane. Učili se, že je potřeba to nevzdávat, že když se něco nepovede na první pokus, tak se povede na druhý, na třetí, na desátý, ale povede se to. Učili se, že slepé uličky jsou normální součástí objevování. Nechci taky, aby vznikl dojem, že ta konstruktivistická škola, konstruktivistické učení je možné jenom ve spojení s matematikou nebo s dějepisem. Já bych vám rád tady představil příklad z úplně jiného světa, z dějepisu. Britské osnovy nebo britské požadavky vyžadují od učitelů základních škol, aby zajistili, že děti budou v souvislosti s dějepisem provádět vlastní historická bádání. To si možná ani nedovedete představit, já jsem si to taky nedovedl představit, ale paní Marta Vančurová dostala v té souvislosti velice nosný nápad. Ona tehdy pracovala ve vzdělávacím a kulturním centru Židovského muzea v Praze a vytvořila s jeho pomocí projekt, který nazvala Zmizelí sousedé. Ten projekt se během 10 let podařilo rozšířit po celé republice. Čeho se týkal? Žáci dostali 2 podněty. Prvním podnětem byly staré třídní výkazy. To jsou dokumenty, které musí školy archivovat, ale protože je skoro nikdy nikdo nepotřebuje, tak je taky skoro nikdo nikdy nevyhodí a ve starých školách s dlouhou tradicí se dají najít i hodně staré třídní výkazy. Takže ve třídních výkazech v roce z roku 39 a 40 po letních prázdninách zmizela jména nějakých dětí. Ta jména se potom dala vyhledat v transportních seznamech nebo v databázi památníků Terezín. A to byl jeden silný podnět pro děti. Druhý silný podnět byly opuštěné venkovské židovské hřbitovy, které nikdo nenavštěvoval. Co se stalo s těmi pozůstalými? Děti začaly pátrat po dobovém tisku, po místních vyhláškách, hledali pamětníky a sami si museli položit několik zásadních otázek. Jak je možné, že k něčemu takovému vůbec došlo? Jaká mašinérie tohle všechno zorganizovala? Jak demokratická společnost dopustila takové zacházení s poměrně úspěšně asimilovanou skupinou lidí? Ukázalo se, že ten projekt byl nejúspěšnější v malých obcích, protože tam všechny ty dokumenty historické jsou daleko osobnější než ve velkých centrech. Dětem se často podařilo najít i spolužáky těch zmizelých, kteří museli odejet na cestu, ze které nebylo návratu, a vyslechnout si jejich vyprávění. Ty výpovědi byly sice často syrové, ale nesly hrozně silný citový náboj, daleko silnější než třeba takovéto rutinní vyprávění profesionálních účastníků besed, které organizují běžně školy. Žáci se také setkávali s rozporem v informacích z různých zdrojů, museli je srovnávat, hledat, kde je pravda. I tohle to je běžná součást práce profesionálního historika. Paní Vančurová říká, že pro děti byl ten projekt nejpřínosnější tam, kde učitel pochopil, že se má držet zpátky a nemluvit jim o toho, co mají pověsit na web, natočit do videodokumentu, čím mají přispět do sborníku nebo na výstavu. Ta výstava byla velmi úspěšná právě díky tomu, že na těch výstavních panelech byly velice rozmanité příspěvky dětí z celé republiky, byla přeložena do několika jazyků a v těch jazykových mutacích dodnes putuje po školách v okolních zemích i po našich školách v té české. Kdyby děti učila mluvit škola,
tak by je nikdy k pořádnému samostatnému mluvení nepustila. Škola nedovolí dětem, aby se zabývali tím, co je zajímá, a na objevování v ní není čas. Já bych vás rád vyzval znovu, abyste na ty rodinné vzdělávací projekty nezapomněli, protože to je příležitost, jak dětem tuhletu nedostatečnost školy kompenzovat. Nejde o to, abyste jim dodali další 3 ryby do sbírky, ale jde o to, že se tak můžou naučit ty ryby chytat. A úplně závěrem bych vám rád doporučil, abyste k těm rodinným projektům pozvali také prarodiče těch dětí. Mám proto 2 dobré důvody. Z nich mohou být velice dobří konstruktivističtí učitelé, protože na stará kolena už mají dost času, trpělivosti, taktu i životní moudrosti. Oni do toho těm dětem nebudou tolik mluvit. A druhý důvod, ten je tak trochu jako od těch kuchařek ze samého začátku, on se netýká dětí. Starší lidé už si kladou otázky, jak to bude vypadat ve stáří, až budou ztrácet paměť, všechno jim bude trvat daleko déle než dřív. Oni mají silnou potřebu být potřebnými. A tohle to můžou ty konstruktivistické projekty z vnoučaty splnit. Při nich se navíc neučí jenom ty děti, ale budou se učit i ty prarodiče. A díky tomu budou stárnout pomaleji. Já ještě vlastní vnoučata nemám, ale řeknu vám, já se na to hrozně těším. Děkuji.